Čtenářská dovednost, jakkoliv zdánlivě jednoduchá, je hodnota, kterou je třeba rozvíjet a kultivovat. Je to dovednost, jež je základním předpokladem lidského poznání a osobního rozvoje. Je dokázáno, že míra čtení je přímo úměrná míře našeho společensko-politického angažmá. Stejně jako že čtení ze všech činností nejvíce, prohlubuje empatii, to je pochopení jeden druhého. Chvíli se zdržím. Knihovna Jiřího Mahena v Brně.